To je šílený. To je, kdyby se blbě někdo opálil normálně. Čau párci, já vás vítám u novýho dílu. Pimp My Ride, můžu asi říkat zase zpětně. Bude se to týkat Volva tady. Jo. Uděláme si rozbalovačku posledního přístroje, který mám od Kerchru. A budeme ho potřebovat na čištění jako zádveří, jo, kde se drží špína motorového prostoru. Jo. Potom si ukážeme samozřejmě i vevnitř, jak se to dá použít. Ke všemu se dostanu. Jo. Ještě předtím, než se do všeho pustíme, tak bych vás chtěl poprosit, pokud neodebíráte, smáčněte tlačítko odebírat. Pokud vás to samozřejmě baví tohleto, protože dle statistik prostě YouTube mě sledují hlavně neodběratelé, jo, což je zajímavý. Takže tak, navštivte můj Instagram, samozřejmě danhanuš.cz, kde jsou nějaký věci na auta, nějaký vychytávečky, jo, nějaký merch, tohleto. A teď se do toho můžeme pustit. Takže parní čistič, jo. Já jsem to vždycky chtěl, já mám ten menší doma. Já jsem s tím vlastně tenkrát dělal na té čtyřce, ještě když jsem měl, tak jsem dělal s tím podlahu. Čistil jsem takovou tu čtverečkovanou podlahu umělou v multivanu a šlo to velice dobře. Tímhle s tím opravdu jde čistit jako cokoliv. Musíte být opatrný, jo, protože samozřejmě ta pára je horká, ale k tomu všemu se dostanu. A tady máme vyloženě jako profesionální stroj. Já si to dám tady takhle na stativ. Je to typ SG4/4. Já už jsem si to tady jako na to, jo. Dostanete takovýhle příslušenství k tomu. Já to tady boxnu, ukážu si to příslušenství. Jsou tady, nevím, jestli tady to budeme používat vyloženě, jo, ale co hlavně budu teda používat, tady jsou samozřejmě návleky na tady to, jo, ale třeba na nějaký sedačky nebo na tohle to by se dalo použít úplně bez problémů. Tady jsou další takovýhle věci, co já teda rozhodně budu používat, tak jsou tadyhle ty věci. Máme tady takovejhle nástavec, jo, s poměrně tvrdýma štětinama. Což není dobrý, třeba si myslím na, jako na sedačky, být s tím opatrný. Máme tady takovýhle velký nástavec, který se dá použít samozřejmě takhle. Jo. Tím vám to stříká tu páru jako na určitý místo. Potom tady máme menší, jo, takhle bez toho prodloužení, tady je s prodloužením. Takže to tady všechno je. Tak a teďko vybalíme. Tady máme hadici. Tady je další příslušenství samozřejmě k tomu takovýhle velký, jako to jsou vlastně na nějaký podlahy, jo, když děláte a tohle toto, já používat teda jako nebudu, takže to hodím k dalšímu příslušenství od těch vysavačů. Tady máme takovýhle prodloužení, jo, aby se u toho neohejbali, krásně to do sebe zapadne vždycky. Zase platí to, co se dá ovládat, klasika u Kerchru, tak je žlutý. To, co se dá ovládat mačka, takhle jsem to chtěl říct. Tak. Já to takhle otočím. Zase je to v té antracitové barvě se žlutou, protože jde o přístroj z té edice Profesionál. Tadyhle takhle máme zásobník na čistou vodu. Jo. Tu si potom zapínáme tadyhle. K tomu je to ovládání. Tady nahoře. Tady máme vlastně uzávěr od parního kotle, který je tadyhle. Ten má dlouhý závit. A ono vlastně, když tam je nějaký teplo, jo, nebo je tam ta pára, tak aby jste se neopařili, tak to nejde otevřít, což si myslím, že je velice fajn jako v rámci bezpečnosti. Takže takhle. Potom tady máme samozřejmě zapnutí, vypnutí toho ohřevu. Tady bílá kontrolka od vápnění. Což si myslím, že je dobrý, že kdyby se to museli jako prolejt, jo, jsou k tomu samozřejmě nějaký chemie, tohle to, tak aby jsme to odvápnili, tak vás to tady upozorní. Potom tady je červená kontrolka na nedostatek vody v nádrži na tu čistou vodu, která je tady dlens, takže to nás upozorní, že už tam není voda. Tady dlens, ta třetí kontrolka na nás bude svítit, když se to bude ohřejvat, což značí i tady dlens, ta spirála. Takže to bude svítit oranžově. Poslední červená kontrolka, ta signalizuje, když tam vlastně nedostatek té
vody v tom parním kotli. Takže mašinu SG4 máme připravenou tady. A vidíme, že máme tady správnou teplotu pracovní. Jo. Nastavil jsem si tady ty věci. Žádnej ten přístřik jsem si tam nedával. A tady už jsem to zkoušel, jo, velká paráda. Ale tady už jsem nejel, tady je to úplně špinavý. Takže si vemu jenom vlastně tu páru, mikrovlákno a celý to tady očistím. Uvidíme, jestli to půjde natočit, já doufám, že jo. Celý ty spáry, kam se dostaneme, tak tam to vyčistíme. Takže jdem na to. Ty rozdílovky jsou, jak si člověk dá pásku, jo, aby viděl rozdíl předtím a potom, tak tady je to nebe a tudy. Jako, já opravdu nechápu, jak v takovémhle autě nikdo mohl jako jezdit, to je neskutečný a to je úplně pak jiný auto, jako jo. To je šílený, jako.
Tak kdyby se blbě někdo opálil normálně. Víš jak? Tak prostě nosíš tričko, tak normálně ty rukávy, když máš opálený, tak to takhle vypadá. To je neskutečný. Takže ono z toho bude fakt ještě hezký auto normálně. Tohle je teda jako fakt síla. Jsem vám chtěl ukázat jednu věc, protože já jsem si to neuvědomil tamhle na páčkách a na volantu úplně. Ale de facto je to to samý. Tadyhle na té ručce, jo. Tohle z toho, tohle. Fuj. To je normálně jakoby špína a kůže, jo. To bývá tady na páčkách, jo, takhle ze zádu. A potom i z druhé strany, jakoby na té druhé páčce, hlavně tam jak je blinker. Jo, tak to je prostě špína a kůže takhle z těch, z prstů. Ježiš, to je ale hezký pejsek tady. Ježiš, kam jdeš, jako? No, takže musíme být v záběru asi oba teda. Takhle. Co, Borisi, co jim řekneš? Já nevím, no. Ona je prostě fixovaná na lidi. Já bych tady chtěl něco doříct. Víš? Tak si sedni tady dozadu. Sedni si dozadu tady. Nebudeš se schovávat. No. Měli jsme svůj moment, ano. Ty jsem chtěl jenom říct. Ty jsem chtěl jenom říct, že tohle to musí dolů. To je nechutný. Pak si ukážeme ještě tady, zkusím dát pásku, co provedeme s tou tady. S loketkou, ono to takhle, jak je to přesvětlý, jak to nejde moc vidět. Takhle. Tohle to bohužel nejde, ten plast. Jo, to už je z toho strhaný prostě ta barva. Takže to jedině ho celý sundát a udělat ho jakoby světlý, ale bude tady rozdíl. Tohle to se potom zaleští. Ale ten parní čistič jako tadyhle na ty místa tady, jo, třeba na ty nápojáky a takhle. Geniální věc, sem krásně tady do té spáry, jo, tady jak je vlastně, jo, to nejde moc. Tady do těch spár se krásně dostane, takže tam už není bordel, jo, a tak. Takže to je velká paráda. Na tu palubovku to samý, hezky se dostanete tamhle. O co ti jde? Co, ty na ně děláš jako nějaký ty, jo. To je ale hezký pejsek tohle. No, takže pokračujeme dál. Thank you.
No hele, takže ty vnitřní plasty, jako palubovku, volant, já nevím, ten tunel, jo, a tohle z toho, to zádveří máme očištěný, to je připravený. A potom v nějakém dalším díle si jakoby tam dáme nějakým detailerem, to vememe ty plasty, jo, aby to teďko, to je fakt čistý, jenom tak, aby to bylo takový jako hezký. Jo, nemám rád mastní plasty, jako kord na černým. A jak to pak odráží tady světlo, respektive od sluníčka, jakoby, jak se to odráží do okna, prostě to nemám rád, mám to rád matný, tak jak to má být. A to samý kůže by měla být matná, ale k tomu se dostanu v dalším díle. Protože my jsme se tady samozřejmě s Borisem, že jo, domluvili, řekni jim to. No, přesně tak. Tu kůži, jo, tu si probereme v jiném díle, jo. Možná v dalším, protože tohle je fakt teda na delší dobu. Takže to si ukážeme v dalším díle, ale tím, že prostě má ráda koberce, jo, že tady po nich běhala celou dobu, tak říkala, že jako bychom si měli teda udělat ty koberce. Takže zapneme tamhle lux, jo, a vysajeme je a vyteplujeme si to. To už známe z minula, takže to nebude žádný problém. Ale tím, jak je to světlej interiér, tak to je jako síla tohle. Mám tady ještě druhý, ty koberečky, to jsou zadní, takže ty hodím do zádu, ty se mi zdají takový, jo, že mají i tu gumu spoda, ty se mi zdají takový útulnější, tohle to. Jo, že to mě baví, veď, že jo, ty se ti taky líbí, že jo, no, to mě to, ježiš, ty mě zase, ale tady, ty mě, no, to je prostě, jenom na ní šáhneš a ona je hnedka zbrklá, jako, že jo, no, ty jo, nářský pejsek, ježiši. Důležitý je asi si říct, jako co budeme potřebovat. Mám tady teda opět od Kerchru, co se mi osvědčilo, tak to je ten interiérový cleaner, tamhle Bring Back the Wow, interior cleaner se to jmenuje. English mi moc nejde, jako už jsem z toho vypadl. Tady mám na skvrny, taky od Kerchru, potom klasicky tady ten kartáč na vrtačku, a puci 10 jedničku, tepováč, samozřejmě jsem si to vysal, to už jste viděli. Mám tady s tím jako pracovat jak? Jo, to je, já vím, že mi chceš pomáhat, že jsi jako tuningový pes, ale takhle to nejde přeci. Takže takhle no. Jde makat. Že jo.
Tak jsme na konci. Máme téměř hotovo, nebo respektive máme ty plasty, jo, koberce, i koberec přímo co je v autě, tak to máme vytipovaný, máme to čistý, včetně kufru. Já jsem nakonec udělal i ten kufr, ten jsem chtěl udělat později, ale nakonec jsem udělal i ten kufr, když už jsem v tom. A prostě lítaly z toho hrozný věci, ta voda byla úplně černá. Že jo, Boris, že jo. No. A prostě jako je to super, ten parní čistič, velká paráda, třeba tadyhle na ty plasty. Potom tady do těch míst, kam se člověk nedostane. Je to nádherně čistý i tady zatím, jako, takže to je velká paráda. Já nevím furt, jestli se s tím dá jít na tu kůži nebo ne, to mi když tak dejte vědět dolů do komentářů, já se toho trošku bojím. Ale zkoušel jsem to na malém kousku vzadu, kde to nejde když tak vidět. Hlavně když s tím děláte, musíte dávat teda pozor na tu teplotu, protože z toho jde samozřejmě pára, která je horká, tak abyste si to nepoškodili, to samý. I se s tím dá jít na ten koberec, ale pozor na ty vlákna tady, abyste si je nespálili. Jo, je to fakt horký. Vlastně celý to auto jsem dělal tadyhle s tím čističem od Kerchru. Na velkých skvrny jsem použil tohle. Jo, velký pomocník, ten kartáč, to už jsem říkal ve videu s Randym na vrtačku. A potom jsem použil vlastně takovýhle kartáček a potom normálně štětec detailingovej. Na nějaký menší, jemnější části, jako třeba na ty švy a takhle, tak tam jsem použil tadyhle ten malinký, který je. Ovšem tady. Jo. Já jsem si ho teda takhle sestřích, jo, není to úplně rovný, mělo by to být rovný, ale tím, jak jsem si ho sestřích, on byl delší, zhruba takhle, a tímhle s tím to prostě bere víc, jakože máte v tom, jako rozumíme si, jo, Boris tomu rozumí moc. Takže takhle, a v příštím díle teda se vrhneme na tu kůži, která je teda otřesná, jo. To je opravdu otřesný. Ty mi tady furt budeš teda jako asistovat, víc. No a tohle by teda bylo všechno. Já vám ještě ukážu tu přední sedačku, já se na to vůbec netěším, ale zase tady bude vidět obrovský rozdíl. A je tohle teda jako šílený. Jak se to leskne, tak už má být hezky matná. A tohle je fakt jako teda špinavý. Jo, takže takhle krásně čistionký. Tím parním čističem se dostanete hezky. Tadyhle, jo, ono tady, jak jsem toto, tak to chce otřít. Ale tady to bylo totálně zašvihaný, takže tady jsem se hezky dostal do toho. Takže tady to je krásně čistý. A potom, jak jsem říkal, tím parním čističem se dostanete krásně i tadyhle do těch míst, jako jo. To samý potom tady. Nádherná práce, mezi tím tady, jo, to samý tady dlens do těch ofuků. No, krásný. Jo, tady ta kůže, jak je nádherně čistá, na to, jak to bylo špinavý, to samý tady dlens, kdyby to tady nebylo rejplý, tak je to úplně nádherný, jo. To ona, ta špína byla opravdu zažraná tady dlens těch, v té struktuře a tady je to krásně čistý teďko. Protože to teplo to jakoby nadzvedne, jo, povolí to, ale zase chce to opravdu dávat pozor na to teplo, jenom to tak přejet jako a to, co nejde, tak vzít normálně čističem a tím kartáčkem normálně, nebo tím štětcem. Za mě úplně super takhle. To samý ten parní čistič potom tady dlens do těch míst, kam se člověk nedostane, aby to bylo krásně čistý, tak prostě tady není o čem. No a tady jsou koberce a tam prostě ten řidičův to už se jako fakt nedalo. Tady prostě jak člověk má jakoby nohy, boty, tak to už tam je fakt jako zažraný brutálně a to už jako nejde. Ale jinak to prokouklo hezky, to samý tadyhle z ty chlupáče. Jo, velká paráda, tady Boris už na tom chodil, já už to vidím. No, takže hele, za mě velká paráda. Na to, jak to vypadalo, jak to bylo flekatý, tak to povolilo opravdu neskutečně, jako. A hlavně to auto už jako nesmrdí. Už jako jde cítit ten čistič, jakoby ta vůně toho čističe. Že velká paráda, já to pak doglanzím a všechno si ukážeme, nějaký finišovací kroky, to si ukážeme potom v dalších videích. Si nechám na samostatný video, tamhle třeba jde vidět, jak je to jakoby rejpnutý, jo, a takhle, tak tomu se budu věnovat v dalších videích. No tak jo teda, tohle by bylo asi všechno pro tohle video a
Doufám, že vás to nenudilo, doufám, že to nebude moc dlouhý. Všechny ty produkty, které jsem tady používal, včetně toho parního čističe, vlastně i tepovače, vysavače, toho čističe na ty interiéry, tak vám to hodím dolů, můžete se na to mrknout, koho by to zajímalo, kdo by si to chtěl třeba koupit. Jsou to super věci, které vám ulehčí jako starání se o auto a hlavně vás to s tím baví dělat. No hele, nic, mějte se hezky, těším se na vás příště, ahoj. Change, I stay the same, you must be